Krásný den, vítám vás v obci Sýrovice. Dneska pro vás mám tento krásný domeček, nacházíme se 30 minut od Brna. No a pokud hledáte tři ložnice, obývací pokoj, kuchyň, místo parkovací pro dvě auta a nějakou zahrádku, o kterou se nebudete muset až tolik starat, tak tohle je právě dům, který hledáte. Pojďte se za mnou podívat. Tak jo, vítám vás na zahradě. Tato zahrada obsahuje všechno, co má mít. Jedna z věcí je grill, kde si můžete ugrilovat. Je tady taky skalka, ať se máte o co starat přeci jenom. A v neposlední řadě toto posezení, kde si můžete vychutnat svoji ranní kávu.